Prajeme vám krásny slnečný deň, vážení hostia, milé dámy a páni. Srdečne vás vítáme tady na nejvyšším vrchu Bílých Karpat, kde se už po 26. setkáváme při příležitosti konání slavností bratrstva Čechů a Slováků na Velké Javořině. Rok 2018 je pre oba naše národy výnimočný. V oktobri tohto roka si budeme pripomínať významné výročie 100 rokov od vzniku prvého spoločného štátu Čechov a Slovákov, Československú republiku. Vznik první Masarykovy a Štefánikovy republiky je podle mnohých historiků zásadním milníkem v českých i slovenských dějinách. Pro Čechy šlo o zlomový bod tisícileté historie české státnosti, vznik moderního státu po stovkách let svazku se zeměmi Habsburské monarchie. Slováci sa po vyše 1000 rokov v uhorskom štáte a takmer 400 rokov v Habsburskej monarchii konečne ocitli v úplne odlišnom zriadení a Slovensko malo poprvýkrát v dejinách vytýčené hranice. Na Slovensku sa skončila maďarizácia a demokratické pomery v Československej republike umožnili nebývalý rozmach slovenskej a českej kultúry a vzdelanosti, ale aj priemyslu a rozvoj iných oblastí života obyvateľstva. Náš první společný stát mohl vzniknout jen díky geopolitickým změnám, které nastaly po první světové válce. Na troskách rozpadajícího se Rakouska-Uherska a díky snahám několika významných osobností v čele s Tomášem Garrigue Masarykem, Milanem Rastislavem Štefánikem a Edvardem Benešem byla 28. října 1918 v Praze vyhlášena první Československá republika. O dva dny později se Martinskou deklarací přihlásili ke společnému státu Čechů a Slováků i zástupci Slovenska. Hranice nového státu stanovila Světová mírová konference v Paříži, přičemž se součástí Československé republiky stala i Podkarpatská Rus. V spoločnom štáte jsme si potom spolu nažívali tak, jako se na správných bratov patří. Sem tam sa objavili spory, dôvody na nespokojnosť či vzájomné nedorozumenia, no vždy sa situácia upokojila a ako správni bratia sme sa nakoniec pomerili. Takto nám to vydržalo až do roku 1938. Naše společná státnost byla nakonec narušena zvenku, a to nejprve průběhem tragických událostí druhé světové války a potom v době socialistického Československa. Přijetí federativního uspořádání společné republiky došlo v roce 1968, k pádu komunistické diktatury v roce 1989. Společný stát Čechů a Slováků, Česká a Slovenská federativní republika, se rozdělil na dva samostatné celky 1. ledna 1993. A od té doby žijeme v samostatných republikách, rozdělených hranicí, která však v myslích mnohých z nás neexistují. Naše krajiny sa rozdelili pred 25 rokmi, no nič to nezmenilo na priateľských vzťahoch medzi Čechmi a Slovákmi, ktoré sú cítiť na každom kroku. V Čechách i na Slovensku. Sme radi, že i dnes si našli čas všetci, ktorí sú tu dnes, a prišli na Veľkú Javorinu, ktorá je už 170 rokov prepojená s históriou stretávania sa oboch našich národov. V duchu hesla Jozefa Miloslava Hurbana, tu bratia vždy stretať sa budú, tu vernosť sľubovať si budú, vás ešte raz srdečne vítame na slávnostiach bratstva Čechov a Slovákov na Veľkej Javorine. Dnes nás svojí přítomností poctili i úžasné mužské hlasy. Mužský pěvecký sbor z Kunovic. Slovácký krúžek z Prahy. Slovácký krúžek z Brna. Slovácký krúžek z Bratislavy. A Skaličané zo Skalice. V ich podaní si teraz vypočujeme českú a slovenskú hymnu. Oh,
toľko krásnych mužských hlasov je naozaj zážitok. Ďakujeme veľmi pekne. Slavnosti Bratrstva Čechů a Slováků organizuje každoročně na Velké Javořině přípravný výbor javořinských slavností, který je složen z představitelů měst a obcí příhraničního regionu. Letošní předsednictví javořinských slavností převzal pan Stanislav Blaha, starosta města Uherské Hradiště. Slávnosti na Javorine sú a zostanú symbolom spoločnej histórie a kultúry Čechov a Slovákov. Sú prezentáciou priateľského spolužitia obyčajných ľudí, ktoré sa premieta aj do vzájomných kontaktov a spolupráce rôznych samospráv, organizácií, inštitúcií a spolkov. Každoročně si prostřednictvím této akce připomínáme, že naše nadstandardní vztahy nejsou samozřejmostí a je potřeba je zvelebovat a obnovovat. A to je výzva zejména pro mladší generace, co nezažili společný stát, který byl dvojjazyčný. Rodičia a starí rodičia, vyzýmáme vás, aj tu dnes, púšťajte svojim deťom rozprávky v češtine a slovenčine. Zoznámte ich s jazykom svojich bratov, susedov a búrajte tak rečové bariéry, ktoré medzi českými a slovenskými deťmi vznikajú. Aby i o 20, 50 či 100 rokov spoločné stretnutia naďalej pokračovali a naše vzťahy nikdy neochladli. Naše bezproblémové bratské spolunažívanie si musíme chrániť, lebo vo svete ide už dnes skôr o výnimočný prípad. Vážení hosté, milí přátelé, symbolem pevné vazby mezi našimi národy je tu na Velké Javořině od roku 1990 i památník česko-moravsko-slovenské vzájemnosti. I v tomto roce si před necelou hodinkou připomenuli naši organizátoři a vzácní hosté při památníku nejen vznik prvního společného státu Čechů a Slováků, ale i naši společnou minulost, přítomnost a budoucnost bok po boku ve Velké Evropě. Od pamětníka sa hostia presunuli sem k nám, aby sme spoločne mohli slávnostne tohtoročnej slávnosti Bratstva Čechov a Slovákov na Veľkej Javorine otvoriť. Dovolte nám, aby sme privítali vzácnych hostí. Vítame predsedu Poslanecké sněmovny České republiky pana Radka Vondráčka. Bývalého prezidenta Slovenskej republiky pána Ivana Gašparoviča. Senátory a poslance parlamentu České republiky. Poslancov Národnej rady Slovenskej republiky. Představitelé Jihomoravského, Trenčanského, Zlínského a Trnavského kraje. Primátorov a starostov okolitých miest a obcí. A vás všechny, co jste dnes přišli na Velkou Javořinu. Za každou velkou akcí je někdo, kdo ji organizačně a finančně připraví. Kdo tedy každoročně připravuje slavnosti Bratrstva Čechů a Slováků na Velké Javořině? Je to přípravný výbor slavností, který tvoří statutární zástupci jednotlivých příhraničních obcí a měst. Díky nim a také nemalé pomoci Jihomoravského, Trenčanského, Zlínského a Trnavského kraje se zde můžeme každý rok setkat v takové výborné náladě. Vedla mňa už stojí predseda javorinských slávností a zároveň starosta mesta Uherské Hradiště pán Stanislav Blaha. Zároveň bychom rádi na pódium pozvali také předsedu Poslanecké sněmovny České republiky pana Radka Vondráčka. Také hejtmana Jihomoravského kraje pana Bohumila Šimka. Ďalej predsedu Trenčianského samosprávneho kraja pána Jaroslava Bašku. Stejně jako hejtmana Zlínského kraje pana Jiřího Čunka. A ešte predsedu Trnavského samosprávneho kraja pána Jozefa Biskupiča. Zároveň prosíme predsedu prípravného výboru pána Blahu, aby sa našim návštevníkom prihovoril.
Vážené dámy, vážení pánové, milí přátelé. Uherské Hradiště letos převzalo předsednictví Javorinského výboru, což považuji osobně za velkou čest. Naše dnešní setkání zde na Velké Javořině je o to cennější, že si právě letos připomínáme z té výročí založení Československé republiky. Samotné výročí se váže k podzimu, ovšem slavnosti bratrství Čechů a Slováků oba naše národy přivádějí v jeden čas na jedno místo. Je to obrovská příležitost pro nás všechny složit hold slavnému stému výročí samostatného Československa společně. Nesmírně si toho vážím. Za rok svého vzniku představoval náš společný stát v tehdejší Evropě velmi vysoké humanistické hodnoty a byl podstatným vkladem pro budoucnost obou našich národů. Bohužel na kdysi slavnou Československou republiku můžeme dnes jen s nostalgií a možná pohnutím vzpomínat. Záměrně přeskočím éru socialismu, protože bych jen opakoval, do jak hlubokého rozkladu hodnot zavedl naše země tehdejší komunistický režim. To, že se Československo následně rozdělilo, působí v dnešní době vlastně trochu jako paradox. Společně jsme ustáli poválečná léta, nástup komunismu, všeobecný kulturní a společenský úpadek, brutální následky pražského jara 1968 ve formách okupace vojsk Varšavské smlouvy a normalizace. Přeskali jsme celých 40 let útrap od komunistů a vybojovali si svobodu, abychom se nakonec krátce po jejím zrodu rozdělili. Já ale věřím, že lidé z obou stran hranice se nikdy definitivně neodloučili. Víte, samotné město Uherské Hradiště má v mezinárodním prostředí velmi dobré jméno a v zahraničí má aktuálně 5 partnerských měst, se kterými byly podepsány smlouvy o partnerství. Všichni k nám jezdí, setkáváme se, své partnery moc rádi vidíme, máme s nimi výborné vztahy, ale když přijedou Slováci, je to přece jenom ještě trochu jiné. Tím pravým slovem, které tento vztah vyjadřuje, je vzájemnost. Když totiž pohlédneme nad rámec těch běžných kontaktů mezi regiony či městy, když pomínáme všechny oficiality, zaběhlé postupy a zvyky, dospějeme k tomu, že se vzájemně setkávají především jednotlivci a přátelé. Když jsem slyšel takové slovenské úsloví, že slušní lidé se domluví, těm ostatním je potřeba vymezit hranice. Přijměte ode mě přání, aby na moravskoslovenském pomezí těchto hranic nikdy nebylo zapotřebí a aby toto území vždy v budoucnu patřilo mezi cesty, kudy obousměrně proudí přátelství a vzájemná úcta. Na závěr vám chci ještě říct, že si opravdu velice vážím všech, kdo se podílejí na udržování a posilování našich vztahů, všech, kdo organizují toto setkání, vás všech, starostů, představitelů, spolků, obyvatel zdejších obcí a všech přátel, kterým není lhostejný vztah mezi našimi od věků spřátelenými národy. Děkuji vám za pozornost.